Pokud vám nestačí uploady tady na hlavní kanále a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u novýho videjka a tohleto videjku bude první video s takový nový neúplně pravidelný série, která se jmenuje Co se testuje a v těchto těch videích vám budu ukazovat tanky, které se aktuálně testují, buď to na test serveru nebo už na live serveru a v podstatě to jsou tanky, které nám velmi brzo přijdou do hry. Jdeme na to. Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu display. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Tohle ty stroje máme celkem tři. Jedná se o čínský devítkový heavy kolektor VZ114, o Evropský lomeno-švédský osmičkový eh, těžák, prémiový Turnwagen nebo Bofors a o eh, novou desítkou kolektorskou ruskou hevinu objekta 777. Eh, mám tady složky se všema potřebnými materiálama, eh, ve kterých mám eh, ukázku pancíře, statistiky a eh, ještě takový video armor profilu, když to tak řeknu. Tudíž eh, to nebudu asi dál protahovat a jdeme na to a začneme to VZ 114. Kterou, jak jsem zmiňoval v tom videu, který vycházelo včera o uh, updateu 9.6, by měla být pravděpodobně teďka někdy dostupná na začátku roku uh, k, k příležitosti čínského nového kalendářního roku. Uh, králíka nebo zajíce. Takže uh, jdeme na to. Uh, screen, screen 1, armor ze zepředu, uh, pravděpodobně AP z KPZ, uh, Velká vana, uh, probitelná kopulka, pravděpodobně Vík spot na mantletu a některé místa i na vrchním plátu budou probít. Takže co se pancíře týče, ze předu to rozně bude silný stroj, a uh, hlavně teda proti osmičkám. Uh, nutno podotknout, že tenhle ten stroj má... Uh, 9 stupňů gun deprese, to znamená, že opravdu vy budete Ridgeline King uh, máte velmi slabý hečka to je celkem zajímavý Vidět jinak tadyhle od autora, jinak shoutout Far který mi poskytl vlastně screenshoty z test serveru, na kterým on je. Tady má nabitý H, má tady, že to jsou pravděpodobně AP. -čka. Za předpokladu, že tady to H KPZ, tak který má, já nevím, z hlavy 70-80 pen, ten stroj bude probitelný zezadu H, což je určitě dobrý vědět. Ten stroj má 470 alfu, celkem dobrou penetraci na AP, tak na heatu, celkem silný hečka. Nabíte dlouho, ale to je, myslím si, že celkem fair enough balance faktor tady toho stroje. Ty hečka jsou silný, 600 alfa, to znamená 750 vykřičník, to znamená hečka s tohle stroje budou opravdu štípat, myslím si, že není to víc než 750, no to je jedno, silný hečka, 9 stupňů Gen deprese, a uh, velmi dobrý pancíř teda, uh, jak už jsme se podívali na věži, tak i uh, ta korba bude určitě schopná uh, ocinkat. Uh, je tady uh, krátký videjko, uh, kde si právě KPZ to obtáčí, uh, to vz -ko, jak jsme mohli vidět před chvilkou, tak tadyhle, uh, ta vrchní část, uh, to bočního pancíře bude schopná i sidescrapnout celkem slušně, což je vidět tady, protože to je spaced armor, to znamená podobný armor principiálně, jako má třeba i 7 to znamená i sidescrap tady toho stroje by měl být velmi, velmi, velmi silný. stroj jednoduše probitelný hečkem to se silnějším kaliberem. Zase je potřeba se dát pozor, že ta věž celkem snadno probít sem do toho boku, to znamená, s tímhletím strojem vy se budete chtít snažit vždycky mířit čelem uh, na nepřítele, co nejvíc kolmo, abyste právě neukazovali uh, tady ty boční uh, slabý strany té věže, a samozřejmě kopulka nebude takovej problém uh, Stroj zajímavý, upřímně, uh, celkem se na něj těším myslím si, že by to mohl být slušný stroj uh, na DPG, uh, protože máte alfu, máte a armor jste schopni v té bitvě sustainout a uh, 9 stupňů deprese taky pomůže. Uh, jedna věc, kterou jsem zapomněl zmínit, tenhle ten stroj bude mít uh, reaktivní pancíř, to znamená uh, něco jako má třeba 121B, něco má jako uh, E5, prostě reaktivní pancíř, uh, ten spotřebák, který vám, nebo který do vás snižuje alfu, uh, nebo damage příchozí. Takže uh, ten stroj bude opravdu schopný vydržet mraky. A za druhý má pěkný PBR, a za třetí bude mít, uh, budete mít i pytle s pískem. To znamená, budete schopni mít plácnu uh, 2000. Uh, najdeme tady. Tohle to je... Nevím, jestli to má úplně vybaven Far Sniper, ale uh, budete schopni vypustit HP ještě o nějakých třeba 250 uh, díky pytlům s pískem. Uh, myslím si, že to bude rozhodně zajímavý stroj. Objekt, se, objekt 777. Uh, nová desítková hevinka. Uh, tenhle ten stroj bude určitě zajímavý, tady vidíme armor profil z AP-121B, to znamená takový klasický experience desítkovýho metka. V podstatě neprobitelný vrchní plát a věž a kopulky nevypadají vůbec nějak probitelně standardní municí. Hitama to už je, nebo Goldama, kterým je kolem 30 pen, už to je samozřejmě lepší. Hitama půjdou probít i plošky tadyhle pod mantletem, kolem mantletu a ty kopulky. Vana už potom přestává být problém. Uh, boky, uh, tady hned vidíme tady tu zadní kopulku, uh, což bude určitě Noobtrep. Uh, vidíme, že svítí červeně. A to znamená, když takhle uh, nějaký k stanku svítí červeně, znamená, že to bude space armor, AK v něm nebude hitbox. To znamená, že kdybyste trefili, nebo když trefíte ten stroj takhle sem z boku, tak dáte za nula. Uh, je to noob trap, určitě špatní hráči to nebudou vědět a než jim to dojde, tak vám budou posílat waste shoty právě sem do tady toho místa. Pokud budete ukazovat právě tady tu část, protože vy jste schopní ukazovat tady tu část i spoza nějakého um, krytí, řekněme spoza baráčku. A ne, nebudou schopni vám sem dát damage. Což vypadá zajímavě, je to trap na, he, na Hečka, protože Hečka má to vypadá, že to probít jde. Ve skutečnosti to probít nejde, protože to je Space Armor. Pravděpodobně ty Hečka budou dávat za nula nebo jenom za uh, strašně malinký spleše. Uh, co se toho dělat týče, uh, dělo vypadá, troufám si říct, uh, extrémně solidně. Řekl bych, až, že to bude jedno z nejlepších děl na desítkových hevinách. Uh, jsem na tenhle stroj opravdu zvědavý. Uh, máte skoro 3000 dpm, uh, sice trošku delší aim time, ale dobrá přesnost, když doměříte, měříte, budete schopni svoje rány trefovat. Dobrá pena na AP, relativně, výborná pena na Goldu, 60 pena na H uh, a 430 AP Alpha. Uh, to znamená, budete mít i celkem jako potenciál uh, zaštípat. V tom 370 samozřejmě na uh, Goldu, 530 na H. Uh, Tohle to bude trošku negovat nebo negovan 6 deprese, ale tenhle ten stroj není rozhodně nějaký ridgeline tank. S tímhle strojem budete chtít využít pohyblivost 45 Maximálka, budete schopni velmi dobře brollovat. Hrát halda samozřejmě. Myslím si, že to bude zase trošičku něco jiného, než jsou generický ruský heavy. je strojka S4. Zase něco úplně jiného než 2.6.0 Rozhodně zajímavý stroj, rozhodně stroj, o který se budu pokoušet, i když bude v bedničkách, protože vypadá velmi zajímavě a myslím si, že to bude opravdu, opravdu silný stroj. Um, Nepřijdeme nějak úplně broken, ačkoliv to dělo skoro 3000 dpm uh, s velkou alfou a takovýmhle armorem a velmi slušnou pohyblivostí. Uh, dokonce i které bude fungovat uh, v podstatě až, uh, mohli jsme se všimnout že až v podstatě z tohohle toho úhlu uh, jde ta korba probít, to znamená velmi dobrý armor uh, jsem zvědavý, jak tenhle ten stroj bude performovat uh, právě i naživo v bitvách uh, v, právě v kombinace využití toho pancíře a toho dobrýho děla jinak ten stroj je hrozně dlouhý. podívejte se na, na ten počet těch pojezdových koleček uh, je to hrozně dlouhý a budete mít Možná někdy někde problém trošku píkovat a trošku vám to může uh, taky kazit ta deprese. Protože ta věž je celkem dost uprostřed a tím, že je ten tak dlouhý, tak se vám bude špatně hrát přes ty rigliny, protože čím víc vzadu je ta věž, tím víc efektivní deprese potřebujete. Um, zajímavý stroj, uh, to celkem je pěkný vizuálně, dovedu si vám představit fakt pěkný Diakamo. Uh, jsem zvědavý uh, na 7-7. Uh, 777 v akci. No a poslední stroj, pravděpodobně, kvůli kterýmu taky nejeden z vás klikl na tohleto video, tak je právě Bofors Tornwagen. Tady ten tančík, tady ten tančík je takový zajímavý, začneme tím pancířem. Víte správně. V podstatě konceptová věž, tak je tohle osmičková hyvina, jo. Osmičková hyvina. Osmičková hyvina. Uh, nudle, podobně jako má koncept, s tím, že teda ale nejdete probít absolutně vůbec nikam. Možná je tady nahoře nějaká miniaturní kopulka, ale jakož ten stroj máš ještě k tomu 10 stupňů deprese, tak uh, při využití právě maximální deprese nebudete probít vůbec nikam. Jinak tohle je pohled z AP 121B, což je desítka. Tohle je pohled třístovkovýho kového z desítky. No a vidíme, že ta korba je taky pod velkým úhlem, v podstatě. Ten třístovkový jít už stačí, ale opět uh, stačí, aby tento rwagn byl v haldownu, a opět ta vrchní část bude úplně uh, neprůstřelná. Tenhle ten stroj na PC vodku uh, už je nějakou dobu, byl to celkem hodně kontroverzní stroj. Na PC vodku je to negovan tím, že ten stroj nemá nic. Za chvilku se podíváme na staty, ale na PC vodku ten stroj nemá pohyblivost, má to špatný dělo, má to špatný dohled, v podstatě to nemá vůbec nic než ten pancíř. A právě tu Gun Depresi. Právě díky tomuhle je ten stroj hrozně nudný na hraní a takový prostě. Máte fakt jenom ten pancíř, pokud někoho baví stát v Halldaunu a v podstatě nebejt schopný nic jiného udělat, než stát v tom Halldaunu a nechávat se cinkat. OK. Výhodou velkého vodka je, že tam jsou velké mapy a dohled a kamobonus a takovéhle věci uh, hrajou v obrovskou roli. Ale v Blitzu, jak jsou ty mapy malinký, já mám trošičku strach, že tenhle ten stroj bude schopný uh, tu hru trošičku rozbít. Samozřejmě faktor uh, budou velmi slabý záda. Tohle je uh, pohled z 53 PNH, což má celkem hodně osmiček. Uh, to znamená, stroj dozadu bude velmi snad dopárat. Uh, Tohle je pohled uh, klasického osmičkového uh, tanka, osmičkového premiáka. Šárka konkrétně AP jenom do vany. Gold jenom do vany. Uh, že toliko k tomuhle tomu. Armor, tady jako moc není co, co jako ukazovat. E, možná zajímá sidescrap, side ten stroj bude schopný do jistý míry i velmi dobře sidescrapovat, to znamená jako nedovedu si představit, co tenhle ten stroj udělá jako v, v, sedmičkách. Když budete top tier, potkáte nějaký sedmičky proti sobě, vy prostě pojedete rovně a te, jako nic jiného nebudete muset dělat. E, staty. Jak jsem říkal, na velkém vodku i tady velmi špatné dílo. 5,5 sekundy aim time, což je strašně moc. Přesnost celkem OK, ale ten aim time uh, málo kdy se dostanete na úplně plně doměřený díl. Pravděpodobně to bude mít i velmi špatnou disperzi. Uh, Reload, koro 14 sekund, to znamená ani na 18 dpm, na 400 alfu což jsou rozhodně jako špatné statistiky toho děla. Máte dobrou pene, uh, máte základní uh, APCR, i goldový APCR, to znamená i základní munice bude lítat velmi rychle, 227 uh, pene na standardních CR, 265 potom na goldových CR, -kách. ani ty hečka nemáte úplně špatné na 550 alfu. 10 stupňů gun deprese, uh, ten pancíř nominální hodnoty, prostě 258 na korbě, 270 na věži. Um, 37 maximálka dopředu, 14 couvání. Já si myslím, že ten Torvagn bude jezdit trošičku moc rychle, kdyby jezdil nějakých 32, 34, bylo by to lepší. Opravdu se bojím scénářů, kdy vy budete hrát doly, budete hrát doly třeba právě s tím Sharkem, nebo s Chimérou, nebo s jakýmkoliv jiným tankem, dosadíte si v podstatě úplně cokoliv. A budete hrát doly, nebo Normandy, a najednou se proti vám v Haldownu objeví tohle. Jako, co uděláte? Můžete čekat, až uh, on vystřelí a zkuste mu nějak vytradit ráno do vany, uh, ale pokud to bude v nějaký, nevím, pozdní situaci v late gameu a budete s tímhletím strojem jako jedna ve jedna, třeba přes nějaký horizonty a vy uvidíte, jak se na vás tady to z s desetistopňovou gendepresí dívá, reálně musíte vzít svůj tančík a odjet pryč, protože s tím nepůjde vůbec nic dělat. A tohle stroje se bojím... Aby právě nerozbil metu na osmičkách ještě víc, uh, než je, protože samozřejmě uh, Vgčko Power Creepu je jako zběsilý, strašně moc strojů, který byly dobrý rok zpátky, už jsou out of meta. Um, je to právě ten, tadyhle těma tankama. A jsem asi celkem rád, že už v podstatě nehrajou nic jiného než desítky. Uh, nebudu muset čelit takovýmhle uh, rakovinám. Uh, radši si zahraju případně tu 707 nebo tu 114. A jestli Tornwagen bude v bednách, jakože bude, protože jak jinak by ho VGčko releaselo, asi na něj nějaký bedny zkusím, můžeme s ním dát nějaký bitvy, uh, udělat s ním jeden stream, udělat s ním jedno videjko, ale uh, za mě, nech se mě třeba začnete ptát v komentářích, uh, já mě se nechce podporovat VGčko v takovejhle strojích, protože to je prostě jako hnusný, to je prostě hnusný, to prostě to tohle. A ne vizuálně, jako vizuálně to je taky hnusné, jako tak mezi náma, ale jako, nevím, napište mi do komentářů, co si o to myslíte, čekám celkem asi plodnou diskuzi pod tady tím videjkem a pamatuju si živě, jak to Wagner uh, povzbudil, uh, nebo spíš vzbudil, Celkem vášnivý reakce právě, když byl oznámený a, a release na PC vodko. Hoďte mi vaše reakce pod tady to videjko. A ne, ne na Tornwagen, na všechny ty tři nové tanky, který se vám líbí nejvíc. Uh, který vám přijde jako... Dobře balancujte, který vám přijde jako totální broken shit. Tornwagen. A doufám, že se vám videjko líbilo. Doufám, že jste si z tohohle videjka odnesli něco nového co jste nevěděli. V popisu všechny potřebné odkazy na moje socials, na náš na, na, komunitní Discord, kam se rozhodně připojte. Uh, nově máme na komunitním Discordu novýho bota který každou minutu aktualizuje stav Vánoční aukce. A uh, pokud si na Discordu nastavíte roli, tak vám přijde notifikace uh, na Discordu, pokud nějaký z těch strojů dropne pod 100 kusů dostup. Takže pokud nechcete myslet tank, na který čekáte, joiněte Discord, uh, tam se dozvíte všechno potřebné. Čekněte taky můj e-shop uh, pro to zatím nejlepší lokálně na trhu příslušenství pro hraní na mobilních uh, zařízeních a to je všechno. Vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Mějte se zatím moc pěkně ahoj.